užijeme stejné metody jako v klicích na jedné ruce. Začínáme na nejvyšším stepu, výška zhruba židle, jednu nohu před sebe, nemusí být nějak extra vysoko, posadí se dozadu, chce jít zadkem dozadu a zdvihne se nahoru. No. Na této variantě už jsme pracovali v cancelfitu, jednoduchý. Poprosím přejít níž. A chce se posadit dozadu, šáhnout si dopředu a zpátky nahoru. Poprosím ještě jednou, bez toho závěrečného kolapsu, takže pokračovat v pohybu dolů a tentokrát se jenom dotkni a zvihni se nahoru. Šáhnout si rukama dopředu a zvednout se nahoru. Fajn. Zacvičit obě varianty, jak vyloženě s dosedem a pak se vrátit zpátky, stejně tak jenom s dotknutím a zpátky. Poprosím na třetí, řekněme postel. Dopředu tělem, dopředu, dotknout se a nahoru. Perfektní. Předtím, než se zdvihneš nahoru ze spodní pozice, pevně sevři pěsti a zlom imaginární klacek, tak abychom lépe aktivovali křídla. Takže první, předspevní se. Tak, pevný břicho, přitažení češky nahoru. Noha před sebe, aktivně se přitáhne dolů. Neskolabuje pasivně dolů. Aktivně se přitáhne dolů, sevře pěsti a zdvihne se nahoru. Fajn. Je to jednodušší? Jednodušší. Přidáme si tam, líp se zvyhá, jasně, přidáme si tam ještě jeden fígl a sice buď se můžeš nadechnout nahoře, nebo se nadechovat po cestě dolů a představ si, jako kdybys nafukoval balon. V té spodní pozici pak uděláš následovný zvuk, takzvané silové zamručení, kdy ještě více zvýšíme tlak v oblasti břicha a je to jako kdyby jsme foukli do pouťového balónku, on se narovná a tělo se zdvihne, takže přitáhnout se aktivně dolů, posadit se dozadu, sevřít a to je ono. Zde máme i tu výhodu, že stojí na schodu, takže není limitovaný tou druhou nohou, kterou má nataženou před sebe. Stále je to legitimní dřep na jedné noze, i když mu klesá níž, než kdyby byl na podlaze. Takže začneme nejprve tak, že půjdeme na obou nohách dolů. Chytne se dveří ze stran, natáhne nohu před sebe, zdvihne se nahoru a pomáhá si rukama tolik, kolik potřebuje. Fajn. Ze začátku si budete pomáhat více, pak méně a méně. Jakmile už budete potřebovat minimum do pomoci, zařaďte následovnou variantu na jedné noze dolů a na jedné noze nahoru. Fajn. A druhá. Se do strany a tak, to je ono. O co je to hned jednodušší. Fajn, dřep na jedné noze. A další.